Takže čus lidi, vítám z Multi u videa ze hry Dark Souls Prepare to Die. Je to první díl ze série Dark Souls, myslím, že včera nebo předevčerem vyšlo Dark Souls 2, ale my si okneme na Dark Souls 1 a uvidíme, co na téhle hře je tak těžké. Já jediný co vím, že tahle hra je těžká, viděl jsem i pár videí z té hry, je to hodně o chcípání a můžeme se jít o tom jenom přesvědčit, protože co nám vlastně jinýho zbývá. Tak, zde si zadáme jméno, a třeba takhle, tak, jo, jasný. Tak, určitě ženskou nechci, je to jakoby prostě bojovnice ženská mi moc jakoby nejde a budu chtít hrát za toho chlapa, takže klása. Tady si můžeme vybrat, jakou klásu chceme, prakticky za jakou budeme hrát. Přemýšlel jsem buď o Mariorovi, nebo Knightovi, a nebo ještě přemýšlím o tomhle banditovi, protože vlevo vidíte ty staty a ten má docela dost strength a endurance. A tady vidíme, že tenhle má hodně životů, neboli vitality. A tady je to rozmístění tak nějak to. Takže já si možná vezmu banditu, jinak jsou tu ještě Wanderer. To bude nějaký rychlý mečíř bych řekl, když má všechno do dexterity, nebo nejvyšší stat nemá dexterity. Pak to bude Thief, to bude nějaký, taky ten má nejvíc statů v dexteritě. To bude nějaký zloděj, rouč, něco jakýho. Pak je tu Hunter, ten bude mít luk a taky slabou magii bude využívat. Pak je to Sorcerer, ten bude využívat přímo tu magii, si myslím. Jo, Intelligence a jasný. Pak je tu Pyromancer, to bude asi něco s granátama. Nebo jo, tady vidím Fire Spell, jasný. Cleric, to bude nějaký healer. Jo. A Deprivet to je jakoby neutrální, že má všechny staty stejný a vy si můžete jenom vybrat. Já si vezmu toho banditu, nebo to nějak používat. Gift, to je asi nějaký, na začátek nějaká jakoby pomoc do hry, by se dalo říct. A co jsem tak koukal, tak je dobrý si vzít ten Master Key, protože to otevře všechny dveře, které jsou zavřeny nějaký ty běžný jakoby. My si to vezmeme, já mám tady uhnu s tou myší, protože je to udělaný pěkně na prd z té konzole na kompa a my už si tady vybíráme, jaký budeme, si tlustý, hubený, já nevím, možná bych si dal tady toto a to nevypadá špatně, tohle ne. Tak to ten bude na tom fuck face, jaký to obličej, no tak ředitel vápenky, tohle se radši vyjadřil, nebo já nevím, jak se na to koukám, tak tohle vypadá nějak normálně, takže vlasy, jaký si dáme, třeba tyto, já si myslím, že to je jedno, že zde nebudeme color, třeba dark blue, a myslím, že si můžeme pustit do hraní, dáme absent. A už tu máme ukázku. In the age of ancients, the world was unformed, shrouded by fog. A land of grey crags, arched trees, and everlasting dragons. But then there was fire, and with fire came disparity. Heat
and cold, life and death, and of course, light and dark. Then from the dark they came and found the souls of lords within the flame. Nito, the first of the dead. The Witch of Izalith and her daughters of Chaos. Gwyn, the Lord of Sunlight, and his faithful knights. And the furtive pygmy, so easily forgotten. With the strength of lords, they challenged the dragons. Gwyn's mighty bolts peeled apart their stone scales. The witches weaved great firestorms. Nito unleashed a miasma of death and disease. And Seath, the Scaleless, betrayed his own, and the dragons were no more. Thus began the Age of Fire. But soon the flames will fade, and only dark will remain. Even now, there are only embers. And man sees not light, but only endless nights. And amongst the living are seen carriers of the accursed dark side. Tak, teď jsme viděli ukázku a my už tady vidíme už jakoby hru. Yes, indeed. The dark sign brands the undead. Ještě něco k té ukázce. And in this land, the undead are corralled and led to the north. A za chvíli už se pustíme do hraní. Jinak hraju to na gamepadu, protože tahle hra je totálně nehratelná na klávesnici a na myši. Za prvé, myš je krásně vidět, což je za první hnus. A this is your fate. Úplně špatně se s tím otáčí postava a dělají všechny ty věci. Takže kdo chcete hrát tuhle hru, tak si k tomu tak gamepad, protože jinak si z toho poděláte. Hraju to na gamepadu, doma je Xboxovým gamepadu. Takže umí k tomu i brnění, tyjo. Teď mi to zabrnělo. A teď my tady vidíme ukázku, že nám nějaký rytíř hodil dolů nějakýho zombíka a je u mě nějaká duše nebo něco takového. Tak a teď už jsme v samotné hře. Dungeon Kill Key. Takže my se tím asi jasný otevřeme. Tady bude nějaká nápověda, jasný, můžu takhle pohybovat kamerou, všechno chápu. RB je atak.
neumím moc s tím gamepadem, takže se teď z začátku budu koukat. Vím, že tímhle se lokuje. RB atak, jasně. Takže tady rozsekáme tohle zombíka a jedeme dál. Super, počkej, tady něco bylo. RT Strong. Jo, jasně, takže no, trošku silnější útok. Jo. Taky nahoře nám to sbírá pěkně dexterity, no. Nebo prostě jakoby výdrž, by se dalo říct. Jasný, tohle vím, to jsem si jistý. Hodím ho tady na 3 rány pěkně. Tak, pěkný. Tady nebylo, tak si tady šedřík. Jo. Jdem asi kudy jdem. Jo. Teď si něco přečtem. Jo, teď nám to psalo, že nám to resetne HPčka. Já, jelikož mě to nic neubralo, tak jo, takhle nám to zvedne ty HPčka, jasně. Tuhle část už jsem hrál. Zkoušel jsem si, jak to jede. Takže tady jakoby budu vědět, co mám dělat. Ale dál už v pozdějším progresu hry, už to fakt nevím, vím to tak 15 minut té hry jsem se zkusil jenom ovládání trochu, abych se naučil, abych tady tolik nefailil. Tady je to docela vtipný. Proti tomuhle zmrdovi budeme za chvíli bojovat, teď ještě ne. Ale proti tomuhle zmetkovi budeme fakt za chvíli bojovat, bude to hodně zábavný, myslím, že tak 3krát chcípnu asi jako poprvé, když jsem si to zkusil jenom takhle kousek. A uvidíme, no, jak to půjde. Get your shield. No, jasný. Tak. Tady si vezmu štít, spider štít a tady nám to hází nápovědu, že když kliknu na tohle, takže když kliknu na tohle, tak mi to takhle vyjede a my si tady vezmete štít, jo. Jasný. A tímhle se kryjeme. A on zdrhá, hajzl. Co si tady vezmeme? Haha. Sekírka. Bude lepší než to naše? Jo, hodně lepší. Tady. Střel. Sakra. Ale zabili jsme ho, takže v pohodě. Tady jsme před chvílí byli. Tamhle dole. A teď nám to ukazuje, že můžeme dávat také backstep. Bčko plus nějaký uhyb a jinak také backstep. Tak. Což si myslím, že určitě využiju. Ale kam teď, kam teď? Asi nějak tady. Jo. Tohle vám musím říct. Jdu si takhle pěkně po schodech a najednou tahle černá koule mě málem zabije. Protože jak jsem neuměl ovládat, tak mi to ubralo hrozně moc HPček. Takže jdu si taky po schodech a najednou bum. Půlka HPčka v prdeli. Prostě asi Dark Souls. Tyhle komentáře jsou úplný sračky. To je ten týpek, co nám asi hodil to sračku, ten klíč. Dostal nás ven. Takže ano. Díky. Bla bla bla. Jo. Estus Flask, to je na životy, ale není jich fakt moc a musím říct teda, že ani jakoby hodí nějak HPčka, ne to. Jo, tady to píšou, že jich mám 5 a
Že jich mám 5 a když půjdu k tomu ohni s tím mečem zapíchlem zemi, tak mi je to zase resetne, jako když je využiju. Tak. Další zmetek. Rozsekáme. Tak, dostali jsme od něj ten klíč, teď ho tady využijem, jasný. A teď se nám to tady píše. Jo. Takže, když mám třeba štít a sekiru, tak to buď můžu mít sekiru v obou rukách, tím pádem budu mít jakoby větší damage. Asi. A takhle to budu mít normálně, že se budu moc krýt. Jump attack, počkat. RT, jump attack. No a to druhý byl RB kick. Dobrá, no. Já si tady vezmu radši štít. Vím, že tady jsou, poprvé, když jsem to hrál, tak na mě tady vykoukl ten zmetek a prostě mi je rozsekal na maděru. Hajzl jeden. Tak, jinak je tady docela teď řežu, ale musím říct, že pak ten boss, až tady projdeme touhletou, tak je hodně tuhej. Je tu ještě jeden boss, takový týpeček. Ten je trošku těžší, ten je naběraný. Pojď. Jebem na to. Co uděláš? On se HPčkuje, jo, nahoru. Jak jste viděli, dává to fakt větší damage, takže je to v pohodě. Nic. Tady taky nic. Lock. OK. Jo, jasný, to jsem taky zjistil, že když mám takhle ten štít a udělám takhle a odrazím ten jeho útok, tak mu pak zapíchnu sekirou a uberu mu fakt hodně. Tak. A my už jdeme na ten slavný boss fight. Tak, tohle se nepodařilo. Bude to hodně velký fail. Do prčic. Myslím, že už teď chcípnu. Jo, jsem mrtvej. Takže tohle zasranýho démona nedám na poprví. Proč ho nedám na poprví? No, protože prostě dostávám na prdel jak svině. Tak. Není to vůbec jednoduché. Uvidíme, třeba už se teď poštěstí a dám ho. Jo, to jsem se taky nepřečet, jo. Snad už jak teď dám. Doufám, že to nebude takovouhle. Tak, rozseklej. Abyste si nemysleli, tak když chcípnem, tak se všechny ty mobky, co jsme zabili, resetujou, jo. Takže já to teď budu muset všechno vyzabít od znova a pak jít na to zasranýho démona. Tak pojď. To je zmetek. Vážně zmetek. Shit. Ale tu máš hajzle. Tak, teď je tu ten lukostřelec, toho my zabijeme. Shit. Jde tady fakt hodně o to načasování, jo. Tady ještě zabijem tohle. Dobrý, máme ho. Tak, doufám, že už teďka zabijem toho
démona. Opravdu fakt, abych řekl pravdu, tak jsem viděl, že se na ně dá nějak skočit. OK, nedá. Tak, vzali jsme si svý duše zpátky a uvidíme, jak nám to teď bude. Ty vole. Máme si tu sračku na životy a teď už se budu soustředit na souboj s tím zasraným démonem. Pojď. Doufám, že ho nějak dáme. Bylo by dosti nemilé ho nedat. Já jsem si to myslel, ty hejtle. Bacha, už je zase. Dobře, já. Pěkně. Ty vole. Mrd ho. Smrde. Ty vole. Ne, teď nechci chcípnout. Teď nechci chcípnout. Kousek ode mě. Ty krávo. Ne. Ty mě nechceš zabít. Že ne? Mrd ho do pupku. Zmrda. Ty vole, já chcípnu, do píči. Zdrhej ty kokote, zdrhej. Napí se, vole. A jdem ho už rozjebat, zmrda. Ty krávo, pojď pupku. Velká pupkárna. Ještě jedno. Ty píčo. Vem si HPčka, ty kokote. Jdem k němu. Prvního. Chcípni, ty zmrde. To prdele, tak málo. Vem si poslední flašku a jdem na to. Pěkně ale. Chcípni, ty tlustá píčo. Dobře, já. Na podruhý to není špatný. Tak. To by šlo. Tohle. Tak. A teď vám to řeknu takhle. O téhle části hry nevím, co mám dělat. Ale já ještě nepůjdu jakoby dál teda. Já se půjdu nabít ty Estus flasky. Super. Tak, prvního bossa velkýho jsme dali. A já doufám, že to takhle bude pokračovat dál, že nebudu tolik cípat. Good job. Já vím, že jsem udělal dobrý job. Doufám, že to taky bude pokračovat dál, že to nějak budeme dávat a že to nebudu za tolik filit. Tak, tohle je ukázka. A Only in the ancient legends it is stated that one day an undead shall be chosen. oh shit. To leave the undead asylum in pilgrimage to the land of the ancient lords. Lordran. Tak, ta velká brána nás přesunula do nějaký jiný lokace trošku. Díky. Tak. Aha. Takže my u těch bonfireů budeme i
Jo, takže já dám tohle musím, no humanity. Aha, tak počkejte, já musím na něco přijít ještě. Tohle mám sežrat, jo? Tak, nebo co to je? Aha, to je humanity. Kouknu na to. Aha, vlevo nahoře se mi to nabilo nějak. A dostal jsem 5 flašek navíc, alo, to je mi pěkný. A teď si mám dát. A asi jo? Nebo jako k čemu je to dobrý? Jo, aha. Ty vole, já jsem nějaký bílej. No počkat, jsem mi to udělal toho člověka. A kdybych si to... Ne, nevím. Tak, co to tady máme? A jo, ještě jsme se nedali ten level up. Dlouho 3 humanity, tak to se mi líbí. Tak já ještě jednu sežeru. Uvidíme, co to udělá. Sežerem jí. Nebo prostě rozmáčknem, nebo co to je. A dáme si ten level up. A tohle je bod hry, kdy se chci rozhodnout za co hrát. Já bych chtěl mít heavy armor jak svině, zbraň velkou jak svině a velký štít jak svině. A co jsem se tak koukal, tak asi bych měl jít do té strange. Já pojedu strange a vitalitu. A endurance je přesně co? Ne, Sancel. Ale já potřebuji nějak jakoby zjistit, co to je. No, přečtu si o tom něco. Zatím to dám tak, že vím, co je vitalita. Tak, OK. Pojedem strange a vitalitu. Jo. Máme to. Já se ještě na to kouknu. Dám level up. A co to se mnou dělá? Jsem 7, dobrý, tak je v pohodě pak tedy. Bych si dal přehodit na ty flašky a... Koukám se ještě, co je za to, tohle za banána. Tady nějaký věci mi poví, vůbec mě to nezajímá. Nějak. Nic mi nedáš, jo, víc. Tak ty si jenom to, takhle tady sedíš jako si, jo. Pěkný, no. Tak. Ty vole, to si dělá prdel, ne? No už cípni, ty krávo, ale ty mi nakládají. Pěkně mi dávaj. Čiže mám těch 10 těch flaštiček. Ty píčo, to si děláte prdel, ne? To si děláte prdel. Protože jde mě dál, ať na mě nehází. Odkud na mě hází sakra ty bomby, vole? Takhle bych mohl odrazit ten útok, ale to by bylo jednoduchý, víte. Pěkně. A nahoře tam na ty zmrdi po mě hází bomby, ty vole. Já ho zabiju a až pak se vrátím pro to asi, co? Schodíme tě. Pěkný. No do prdele, do psí prdele. Ježiš, já přežil, troll. Jo, dává mi to soul, jo? Tak tohle jsem měl z prdele kliku. Tohle jsem měl fakt z prdele kliku. Lol. No nic, já si vezmu tu flaštičku na doplnění jápeček a jdem se ještě kouknout, co mi padlo tady za nějaký ty věci. Tady se na to kouknem a padly mi nějaký hadry, ty vole, nebo co to je? Kalhoty. Je to lepší, v čem je to lepší? No samozřejmě, že je to lepší. Mám pěkně odhalené nohy. Takže, jasný, neschopnost. Já mám takový skůrní, no, já mám takový dojem, vole, že tady někdo bude, vyskočí na mě, vole, a já tam nemám nic prostě. Takže tam nepůjdu. Jo, tohle jsou ty souly, instantní souly nějaký, tak.
ty vole, krysa. Pojď sem. Pěkně na jednu ránu. Zase jsme si tady vzali ty souly a se vrhneme dál, protože jiný cesta asi nevede. Co první nejde? No, jasný. Jo, takže asi budu muset jako nějak dřív to otevřít. Já už vidím, jak mě tady někdo zabije, ty vole, jak mě tady někdo tak vykempí. No tady je celkem dost těch mladých pánů. Ty vole, oni se jako i docela uhýbají teda. Pojď na mě. Wow. Pěkný. Já teď tě rozjebu. Pěkně. Ty jako začínám tomu trošku jako chápat jako no. Uvidíme. Nebudu teď říkat, že to není zas tak těžké, jak jsem si představoval. Tohle ten zase pyromancer, vole. Hajzle, vole. Ale hrozný jsme. Ale nějaký nový arbor. Ty vole! Ty krávo! No to si ze mě děláš prdel. Takže od teďka si budu pěkně dávat bacha na to. Někdo tady chodí. To asi bude vidět. Nevadí. Ne, to jsem nechtěl. Jo, tohle. Padl mi nějaký nový armor. A je lepší. Je lepší. Budu se muset těch statách nějak prohrávat, protože tomu nerozumím. Tak, teď mi řekněte, jestli se vyplatí tohle ničit. Uvidíme, já tohle zničím. Třeba mi něco padne. Bacha, ještě tohle zničit. Ne, prostě tyhle, nezničím ty sudy. Tak. Vzal bych si radši Estus lásku. Jo, akorát mi to doplnilo ten život. To je super. Tady už se nikam jít nedá, takže... To mi neříkejte, že za tohle zdí zase budou nějaký zlý hošánci. No tak dolů fakt nejdu jako. Tak. Nějaký bosák zase? Ne, dobrý, tak jenom jako nějaká nová lokačka. Pěkný. Dobrý, tak v těchto stračkách asi nic nebude. Zase sol, instantní, což je dobrý, to si jako nestratí ty souly, když cípnu a pak si je můžu asi nějak sežrat, nebo zase jako tu humanitku udělat. Tak já půjdu prvně doleva. No tak asi doleva nepůjdu, jenom si také rozhlídnu. Tam já bych tam mohl skočit, co? Ty vole, ale jinak bych dolů spadl? Ne, nespadl. Tak, uděláme takový, ty vole, já nevím ani jak se skáče. To musím natrénovat, to nevadí, tady asi dolů nespadnu, takže... Já se musím nacvičit, jak se skáče, ty vole. Jo, jasný, takže držím Bčko a pak na něj kliknu. Pohodička. Tak já bych si to chtěl vyzkoušet, protože si myslím, že tam bude třeba něco dobrýho, na co vyhneme. Ty vole, do píči. Kurva, já jsem kokot. Taký kokot som. No nic, chcípnul jsem. Což znamená, že se resetnul komplet. A vidíte, už nejsem člověk. A je smutné. Dobrý, no tak jdeme znova, jako mě to nevadí. To bylo fakt jen kousíček, ale zase pofarmíme ty duše, což vůbec není špatný. Víme jak na ně. Tak jo, pojď. Ty vole, to si děláš prdel. Pěkně tady nerubal zmrt, ale tahle to bylo hodně štěstí. Jasně, tak pojď za mnou, pojď. Pěkně. Tam už nemusíme jít ani, tady nějak rychle protočím, vole.
Pěkně. Bylo docela velmi povedený. Tyhle dělají tuhle takhle rychlou sérii a pak je můžu také mrknout. Krásný. Tak jako ty krásné nožičky máš. Takže bych se nemyslel to tady. Pěkně. Docela musím říct, že to sekira je asi pěkně OP, ty vole. To je dává hodně dobrý damage. Nemůžem proběhnout takhle. A já bych chtěl najít nějaký další bonfire. Počkat, vezmu si plaštičku. Nějaký další bonfire, abych mohl ukončit díl. První díl Dark Souls. Pěkně. Pojď, nemá ten damage. Pěkně. Dostávám se do toho. Tady je tenhle zmen. Už je taky špatný, co? Tady nic není. Ale tady si beru svý soli. Takže to mám 1500 solů. Já jenom doufám, že to prostě teď vyskáču, ty vole. Protože nechci se z toho vzdát. Ne, tak tam asi nevyskočím, protože nevím, jsem kokot asi. Nemám tušení, jak to jinak vysvětlit, vole. Ne, nejde to tam asi, nebo nevím, prostě seru na to. Myslel jsem, že to půjde, nejde to, tak na to prdím. Tak, co mě čeká tady? Zezadu na mě nikdo neskočí, doufejme. Ale my jdem dál. Tak. Jasný, pojď dolů pěkně. Tak já netrefil ty šípy. No udělat tuhle rychlou sérii trapných triků. Pak ho zabiju. Tak. Pěkný. Pěkně a teda. Dál. Co bylo otevřít? Dá se to otevřít. My se tady první zabijeme asi. Pěkně. Ještě. Tak ještě no. Tamhle jsou ještě nějaký vzadu. Já to asi nebudu řešit. A. Vidím bonfire. Což znamená, že jsme došli o kus dál, protože tady už budeme žít chvíli. Tak, my si hodíme si level up, hodíme to do vitalitky a strange. Devátej. Jestli to ještě to. Jestli to ještě kindnem, ne? No, tak mám zatím 9, takže jsou slásek, takže myslím, že to je v pohodě. A ještě s to kindnem, ne? Nevadí, nebudu nějak řešit. Tak, myslím, že pro dnešek to končíme. Doufám, že se vám to líbilo. Jestli chcete další videa z Dark Souls, odběr, like, ať vím, že se to líbilo a já v tom určitě budu pokračovat. Díky.